Budeme mluvit o penzijním spoření a o změnách, které nás čekají od nového roku. A vítám Aleše Tůmu. Dobrý den. Dobrý den. Penzijní spoření. Pojďme si říct, co to je, aby nedošlo k nějakému matení pojmu. Tak ono asi pravděpodobně téměř všichni diváci nebo divačky ho znají, protože v podstatě všichni pracující v České republice mají nějakou smlouvu penzijního připojištění toho starého. Je to nějakých 4,5 milionu lidí, takže se vlastně spoříte každý měsíc ve fondech. Ty staré fondy nemůžou jít do mínusu. To znamená, na každém roce máte jistotu, že alespoň ta nula tam bude při nejhorším. A teďka vlastně ke konci roku už bude čtvrté výročí od spuštění nového penzijního spoření, které se jmenuje doplňkové penzijní spoření. Takže vlastně už ne připojištění, ale spoření. Tak, to je ten velký rozdíl. V názvu. Je to trošku hokej. To je nový systém, kde vlastně si můžete zvolit, jak budete spořit. Můžete spořit relativně bezpečně nebo rizikověji. Jinak je to vlastně úplně to samé. Státní podpora je stejná a všechny ostatní parametry jsou vlastně stejné. Takže existují dva druhy fondů. Jeden je takový ten kde bezpečný, tedy nic nevyděláme, ale také nepůjdeme do mínusu. To je ten bezpečný. To je ten bezpečný, tam je většina lidí. A teďka už pomalinku se začínají lidi odvažovat do těch novějších fondů, do těch, které můžou být i v mínusu dočasně. Ale také zároveň můžou být i hodně v plusu. Měli by. Po těch 30 letech, až budete do důchodu, tak by měli. A podpořil byste ty trošku rizikovější fondy? Tak určitě pro mladšího člověka, když se někdo začíná spořit na penzi v 20, 25, 30 letech a ví, že ty peníze budou vybírat za 30 let a to ještě ne třeba jednorázově, ale během penze, tak by skutečně neměl mít 100% peněz úplně bezpečně. Ono to sice přispívá ke klidnému spánku, ale jak se říká, že bychom se neměli vlastně spoléhat na stát, tak když si ty peníze necháte v tom garantovaném fondu, tak vlastně jsou stejně zase jenom zaparkované ve státních dluhopisech. Takže to je takové jako trošku vlastně z bláta do louže. V jakém věku bychom měli začít se spořit? Ideálně co nejdřív. My jsme tady, myslím, kdysi dávno, když jsem tady byl, probírali i možnost spoření pro děti na penzi. To už je trošku moc, ale ideálně při nástupu do práce. Spousta firm poskytuje vlastně příspěvek zaměstnavatele na penzijní spoření, takže při nástupu do práce určitě se zajímat a začít. Když začnete brzo, tak to je polovina úspěchu. Jaké jsou aktuální nejčastější příspěvky od zaměstnavatelů? Od zaměstnavatelů přiznám se, teď to číslo nemám úplně průměrně v hlavě, ale zaměstnanci nebo účastníci obecně si v průměru spoří nějakých 600 až 700 korun. U těch starých 600, u těch nových fondů 700. To znamená, že oni v průměru vlastně ani nevyužívají na maximum, co jim nabízí státní podporu na to spoření. Co by tedy měli udělat, aby ji využili na maximum? Určitě navýšit ten příspěvek aspoň na 1000 korun měsíčně. A co z toho budou mít? Budou z toho mít státní příspěvek 230 korun měsíčně. To je ten strop, který je právě při té 1000 korun vlastního příspěvku. Mm-hmm. Čili 1000 korun spořím, 230 pak jakoby dostanu na zpátek. No a čeho se týkají ty změny od roku 2018. Od roku 2017. Ale vlastně dotkne se nás to v roce 2018, tak jsem to myslela. Tak, daňovém přiznání z roku 2018. Mm-hmm. Když by někdo chtěl být hodně jako proaktivní a spořit si víc než tu tisícovku, tak na druhou 1000 korun měsíčně vlastně dostane daňovou úlevu a od nového roku ještě na třetí. Takže celkem vlastně na 3000 měsíčně stát nějakým způsobem to spoření podporuje. To je jedna věc. A druhá věc je, od nového roku se vlastně zvyšuje ještě limit pro zaměstnavatele, takže zaměstnavatel může bez daní a bez odvodů platit zaměstnanci příspěvky až 50 tisíc ročně na penzijní spoření. Případně teda ještě na životní pojištění. Ano, řekl jste 3000 korun, tak, že by bylo dobré spořit měsíčně. Když by někdo si to mohl dovolit. No přesně tak, protože jsou tací, kteří třeba mají děti a vy je máte taky, takže víte, jak to letí. Ano, než jsem si pořídil děti, tak jsem neměl představu, jak moc ty peníze letí, takže skutečně ve věku, kdy má člověk malé děti, tak se těžko spoří. Spoří těch 3000 korun. Na druhou stranu, zase, když to odsunete až po těch dětech, tak čím později začnete, tím větší částku vlastně musíte si začít odkládat, protože už nemáte tolik času. Takže to není tak, že když to zkrátím na polovinu, tak by mi stačilo spořit se dvojnásobnou částku, musím vlastně spořit ještě víc. Takže když to začnu třeba ve 40, tak už ty 3000 bych... Je skoro málo? No, neříkám málo, ale je to tak akorát. Mm-hmm. Čili když bychom chtěli být opravdu jako hodně pohodě, tak bychom tam třeba měli posílat 4-5 tisíc? No pozor, to už je zase složitější. Do toho penzijního spoření vlastně se vyplatí do těch tří. Do těch tří tisíc, kde vám stát dává tu podporu, pak už vlastně z toho nemáte vlastně nic navíc. Samozřejmě, pokud vám přispívá zaměstnavatel, tak ještě ty peníze od zaměstnavatele.
A jinak nad rámec téhle částky už jsou jiné, jsou jiné možnosti, například investiční fondy a podobně. Mm-hmm. A co když třeba spoříme kombinovaně, že něco tam vkládáme my sami, něco za nás vkládá zaměstnavatel, tak jak tam jsou ty různé zvýhodnění, ta různá zvýhodnění? To zvýhodnění pro příspěvky účastníka je jedna věc, ten zaměstnavatel má to svoje, nekombinuje se to. To znamená, pokud já si nevyužívám to maximum, které bych mohl, a něco neposílám, dejme tomu tisícovku, ale třeba jenom pětistovku, tak to není tak, že když mi tam druhou pětistovku pošle firma, tak jako mi ten stát ještě dosype. To si skutečně musím dát ze svého. Mm-hmm. Ten zaměstnavatel potom zase má výhodu v tom, že pro něj to je bez daně. Čili možná bych trošku apeloval, pokud nás sledují nějaké mzdové účetní na mateřské dovolené, určitě spousta nás sleduje, tak až se vrátí do práce, tak pokud nepřispívají svým zaměstnancům, tak aby to zařídili. Ono sice je s tím spojené nějaké papírování pro tu firmu, ale není to zas tak strašné. Myslím si, že se to vyplatí i na té úspoře vlastně nákladů pro firmu. A co byste doporučil těm, kteří jsou na volné noze, OSVČ? Na volné noze to je druhá věc. To už bychom zase tady mohli být do zítra bavit se o tom, jaké vlastně důchody dostaneme od státu, což je samozřejmě velká neznámá. Pokud je někdo živnostník a minimalizuje si vlastně odvody, které platí státu, tak může taky čekat velice nízký důchod. Ono to vychází řádově nějakých třeba 5-6 tisíc korun, pokud to stáhnete na úplně to minimum, to mě úplně za slovo, ty čísla se mění, ale prostě není to na pohodlný život. To znát, kdo takže to spoření by bylo na místě. Ten člověk by se měl skutečně spořit, protože samozřejmě i třeba v tom podnikání se nemusí vždycky dařit, takže by měl vyslet na zadní kolečka, měl by si spořit pokud možno maximum a využít i tu daňovou úlevu, to znáte 3000 měsíčně od nového roku teda. Kolik naspoříme a kdy to můžeme vybrat? Vybrat z celého třetího pilíře jde v 60 letech, to znamená, pokud nechcete čekat na státní důchodový věk, který teď je pro dnes narozené, by byl až 70, teď se to zase debatuje, že by se to vrátilo teda na 65, tak pokud byste chtěli si dát nohy nahoru v 60, tak můžete, ale je potřeba samozřejmě naspořit nějakou adekvátní částku. Takže čím dřív začnete, tím větší šance. Dobře, tak aspoň milion tam bude, když budeme spořit třeba... Pokud byste zašla třeba ve 40 a spořila 2000 měsíčně, v tom konzervativním fondu, tak už se na milion nedostanete. Na milion se dostanete při spoření aspoň na 30 let. To znamená, kdybyste zašli ve 30, tak v 60 i v tom hodně konzervativním fondu se zapuštěním státní podpory je slušná šance, že tam bude milion, ale zase pozor, v tehdejších korunách. To znamená, v dnešních korunách zase, když to přepočtete, tak je otázka, co za ten milion koupíte. Ale no právě. Aspoň nominálně by tam ten milion měl být. A ono to vypadá jako strašně velká částka, milion na důchod, ale vemte si... rychle to uteče. Přesně tak, že navíc ženy mají tuší kořínek než my muži, takže se dožijete výrazně většího věku a budete ten důchod potřebovat doplňovat 20 a víc let třeba. No, není to úplně ideální, ale děkujeme každopádně za informace, které jste nám dal. Doufám, že to nebylo moc pesimistické. Taky děkuju.